Komutov. Na jedničce se bude startovat reprezentant do 21 let David Ludvík z Komety Brno, odchovanec berounského plavání. Na dvojce Ondřej Gemov, domácí závodník Slavie Plzeň, český reprezentant. Na trojce český juniorský reprezentant Miroslav Knedla, závodník spaleckého klubu Zlín, účastní mistrovství Evropy juniorů. Na čtyřce Tomáš Franta ze Slavie Chomutov, ten titulek tam naskočil trošku dříve, to je Tomáš Franta, český reprezentant účastní mistrovství Evropy. Teď už je tam Jan Čejka, mistr světa juniorů v této disciplíně a český reprezentant účastní v olympijských her, takže to je Jan Čejka. Na šestce Martin Čihák z plaveckého klubu Krokodýl Brno. Na sedmičce slovenský reprezentant Samuel Košťál. Na osmičce Tomáš Ludvík z Lokomotivy Beroun, starší bratr Davida, který plave na dráze 1. A na devítce Leon Opatril, Sportklub Innsbruck, rakouský závodník. Český rekord drží Tomáš Franta výkonem 23.70, je zároveň držitelem rekordu plzeňských sprintů 23.89. Pro krátkou Evropu limit 23.84, pro krátký svět limit 23.79. B limit je také pro Jana Čejku, nebo Martina Čiháka, či Davida Ludvíka, tedy pro plavce reprezentace do 21 let 24.08. Tak už je připraven start. Finále A, 50 metrů znak. To je Tomáš Franta v záběru kamer. Já ještě doplním limity na evropský a světový šampionát. Na Evropě je 23.84. 50 je strašně rychlý závod. Tam záleží na startu, především u toho znaku a na výjezdu z vody, který má Tomáš excelentní, stejně tak jako Jan Čejka. A Jan Čejka vítězí časem 23.68, nový rekord velké ceny, nový český rekord, přátelé. Nový český rekord 23.68, Jan Čejka. A rekord meetingu samozřejmě, takže nádherný výkon, nádherné finále 23.68. Jan Čejka bere rekord svému soupeři a kolegovi z reprezentace Tomáši Frantovi, kterého tady vidíme při startu. 50ky znakové. A vidíte, že oba plavci jsou ve stejné linii, ale teď v tom závěru tam už se Jan Čejka dostal do drobného náskoku a znamenalo to vítězství, nový český rekord a velká radost Jana Čejky 23.68. Podíváme se ještě na celkové výsledky, které za chvíli uvidíme na obrazovkách. Tady už to vidíme bíle na modré, 23.68, Tomáš Franta 23.